Co to bylo za ránu, tyjo? To bylo někde tamhle, tyjo, tak to se tam půjdu podívat, tyjo, hned. Tyjo, co to je, tyjo? Tady něco přiletělo, nebo tak to? To mě fakt zajímá, ale tak se půjdu podívat teda dovnitř, co tady je teda. Tyjo, co to tady je? Proč je to, tyjo, tady je ten modrý oheň, tyjo, tak to mě zajímá, tyjo, hledá, tady je čestka. O, tyjo, tady nějaký potion, tyjo. Jako vypadá dobře, to mohla bych ho zkusit vypít, tak počkej, co to? Au! Takže ahojte všichni, mé jméno Pejsek Dalo, no a lidi, já vás vítám u nového videa v Minecraftu, no a jak můžete vidět, tak si skáču teďka tady úplně vysoko na trampolíně, no a myslím si, že to je husté, protože skákat takhle vysoko na trampolíně, to neumí jen tak někdo, no a je na tom taky taková hustá věc, že já prostě možná z té trampolíny můžu skočit přímo do výřivky, tak a tam tadadá, jsem tu. Kouzlo, chápete, prostě wow, jo. Takže jsem tady skočil úplně takhle hustě do výřivky a jo, bylo to hodně zajímavé. No a teďka, když si vlastně dolů, tak to můžu vlastně takhle urychlit, že nemusím jít tam po těch nudných schodech, no ale že můžu skočit přímo na trampolínu, no a zase skáču takhle vysoko. A teďka si tak zlomím nohu, au, no ale tak to vůbec nevadí, no ale lidi, myslím si, že dneska si otevřeme nějaké lucky bloky, protože přece jenom nebylo by to správné video, kdybychom si začátku neotevřeli lucky bloky, protože přece jenom lucky bloky jsou celkem zábava, takže snad nám padne něco dobrého, ale tady mi padlo nějaké brnění, tak to si hnedka můžu takhle na sebe krásně nasadit, tak co tady máme dále, další lucky block a to máme na koni, nějaké brní, to mi je celkem k ničemu, tak co tu bude dál, prasata s villagerem, ok, taky zajímavá věc, může být, tak další lucky block mi padne houba, čau SpongeBobe, jo. Tak co tady máme dalšího SpongeBoba, tak čau druhý SpongeBobe, hele, sekera, a dokonce hero sekera, tak to je hodně pok, tak to je hodně pok lidi, tak co nám, tak jo lidi, jak jste mohli vidět, tak já jsem tady normálně úplně takhle vybouchl, no a musím uznat, že mi to neudělalo vůbec dobře, tyjo, že mi vůbec není dobře z toho, jak jsem tady vybouchl, tyjo, a dokonce tam vidím takhle zombíka a musím uznat, že to fakt není dobré, že mi není dobře, no ale ještě otevřu tady tento jeden lucky block a z toho mi padnou nějaké poušny, tyjo, nějaké lucky poušny a unlucky poušny, tyjo, tady kde po mě ten zombík, tyjo. Tak já ho takhle zabiju krásně, pojď, tady máš ty zombíku, pěkně na 3 hity, to byla celkem rychlovka, no ale jak můžete vidět, tak je to tady teďka celkem rozbombardovaný, no ale to není to nejhorší, protože mi teďka vůbec jakoby není z toho dobře, tyjo, Ježíš Maria, tolik zombíku a skeletonu, au, já hořím, pomoc, tyjo, sakra, já jsem hodil špatný potion, ne, já tady nechci umřít, já mám půl srdíčka. Ale jak jste mohli teďka vidět, jo, tak mi jenom takhle přepadli zombíci, jo, no a úplně mi něco udělali, že jsem skoro jakoby takhle umřel, no a proto jsem se rozhodl, že půjdu tady do této nemocnice, kde můžeme vidět, že tam je paní doktorka Anča, no a myslím si, že tam je teda zaručeně vylečí, ještě tak můžu hodit tento lucky potion, tak aspoň sušenky na potom, ty se budou hodit, přece jenom sušenky vždycky každému spraví den, schválně dejte like na toto video, pokud máte taky rádi sušenky, tak moc jako je mám rád já, jo, myslím si, že sušenky jsou fakt super věc, no ale já to nebudu zdržovat, no a jdeme teda do té nemocnice, protože jak jsem říkal, není mi moc dobře, takže jdeme do prvního poschodí, no a tam je vlastně naše doktorka Anča. Jak můžete vidět, tak je tady napsané čekárna Annie, jo, tady je ještě ten operační sál, jako budu se modlit, že tam dneska nebudu muset, jo. No ale sednu si tady do čekárny a budu čekat, než pro mě přijde tady doktorka Anča, která tam je, která si asi už možná všimla, že tu jsem, takže už jdem. Dobrý den, pane, tak co potřebujete? No, dobrý den, doktor Ančo, normálně neuvěříte, co se mi normálně dneska stalo, jo? Mně se stalo to, že jak jsem otvíral lucky bloky, tak první se stalo to, že jsem vybouchl. A pak se mi stalo to, že jsem hodil po celé tady tento unlucky potion, jestli chcete, tak vám to můžu předvést následně. Ne, radši ne, že? No, a prostě se tam objevila horda zombíků, skeletonů, prostě spiderů. No a já jsem to jenom v takovémhle obyčejném brnění tyho nevydržel, ani přesto, že jsem měl tady tuto luxusní sekeru. A jak si se mi udělalo blbě, tyjo, a bojím se, jestli třeba nemám něco polamaného v těle, víte, co nějaké vnitřní krvácení nebo tak. Jo, tak pojďte tady na pokoj, tyjo, já se na vás podívám, šup, tak pojďte okay, se okay. Sedět, tak tady. Já si sundám asi to brnění ze sebe, tyjo, to bude asi nejlepší, tak, no a tak. Sednu si tady. Tak, první vám teda uděláme rentgen a pak když tak budeme vědět, když tak vám píchnu tady injekci, že jo? Ne, tak, injekci ne, prosím. Tak počkej, se nehýbejte, jo, tak počkej, no. Vypadá to, že by to nemuselo být nic zlomené, ale radši vám tady píchnu tady tuhle tu injekci. Takže teďka tak pojď. Jo, ok, tak jo. Au, lidi to bolí, tyjo. Jau.
dobré, už stačí, ne, au, tyjo, mně se začíná chtít nějak spát, tyjo, po té injekci. Sakra, co to je lidi, já tady asi normálně za chvíli usnu, tyjo. Paní doktorkovi se mi dala nějakou uspávací injekci, tyjo, co to normálně je? To je hrozný, tyjo, paní doktorko, sakra, lidi, co se to stalo? Kde to jsem, tyjo, já jsem tady v nějakém rohu, za nějakýma mřížema, sakra. Doktorko Ančo, co tu děláte? Co jste mi to udělala, protože tady všude krev, tyjo, co jste mi to udělala? Já jsem přišel, abyste mě vylečila, tyjo, a vy se mi tady zavřela nome takhle do vězení, to je hrozné. No není to hrozné, však to je sranda. To no to není moc sranda. Plán, že já jsem ti tam nastražila ty lucky bloky, schválně unlucky, aby ti padlo tohle. Cože? Abych ti pak mohla píhnout injekci. Ach jo, lidi, slyšíte to? Mého vyjezení nemocnického. No tak to je hrozné. Ty lidi, no mé, vidíte to? Ona to Anča celou dobu na mě narafičila. Ona se no mé nějak zbláznila. Tady doktorka Anča se no mé úplně zbláznila v Minecraftu. Tak to je hrozné, lidi. Tak to je hrozné, to na mě narafičila. Však počkej, až se odsaď dostanu. Já tě dostanu pak. Nikdy jak se odsaď dostanu, nedostaneš. Tak tě dostanu. To si povíme potom. To si povíme potom. Nikdy zůstaneš tu konce života a budu tě mučit. Tak to se ti nepovede, ty jo. No lidi, takže jak můžete vidět, tak Anča udělala fakt hroznou věc, ty jo. No a jestli chcete, abych teda jsem se nějak zachránil odsaď, no a abych tady nezůstal takhle na věky uvězněný, tak určitě dejte na toto video like, no a pokud tady dáte like, tak já přijdu na něco, jak se odsaď dostat, takže rozhodně ho tady dejte, jestli chcete zachránit pejska dala, protože přede mnou koukejte se na ty ručička, to je to, určitě musíte, tyjo. No, každopádně lidi, já koukám, že vy jste nám ten like dali, tyjo, takže... asi budu muset teda najít způsob, jak se odsaď dostat, tady k tyto mříže rozhodně neprokopu, tak tento kvarc asi určitě taky ne. No ale je tady nějaká čestka, jenže já ji nemůžu otevřít, jo, přes ty mříže, počkat, možná kdybych skočil, jo, a lidi, v té čestce jsou nějaké věci, tak počkat, já si první vezmu hlavně ten krumpáč, ať se můžu odsaď odkopat, jo, takže já to tady takhle, tak já jsem to tady teda takhle krásně odkopal, takže jsem se dostal ven, no a jsou tady nějaké věci, je tady nějaké brní a tak, nevím, proč by to tu Anča nechávala, ale jakože nebudu si stěžovat, no a nasadím si to, dám si takhle krásně k sobě tento meč. No a jak můžete vidět, tak ona tady možná dělala nějaké pokusy, tady jsou nám takhle rozlité zkumavky, no tak to je hrozné, tady to samé na druhé straně. A tady je nějaký přístroj, na který jsem byl, měl být asi připojený, ale ona mi radši tady dala do tohohle toho odporného vězení, víte co jo, já to tady radši takhle zavřu. Tak, no a fakt jako nevím, co budu dělat, jako musím se odsaď dostat, rozhodně musím odsaď uprchnout, to je teda jasné, ale koukám, že tady jsou nějaké nestury, takže lidi, já si dám zlaté jablko. A připravím se na souboj s nesvůrama. Tak pojďte vy nestvůry, tyjo. Tak pojďte, já vám dám, tyjo. Oni naštěstí moc neubírají, i když ubírají celkem dost, jako ubrali mi hnedka srdíčko, dvě srdíčka. Tyjo, sakra, doufám, že i já jim tolik ubírám, tyjo. Tak tady máte nestvůry. Tady máte vy nestvůřiska. Au, tyjo, já mám dvě srdíčka. A, rychle, zlaté jablko, utíkej dalo, utíkej, tyjo. Oni jsou silnější, než jsem čekal, oni jsou silnější, než jsem čekal. A, zlaté jablko, ne! OK lidi, takže první pokus se moc teda nevydařil, takže já si tady dám zlaté jabko. No a zkusíme to jakoby vyzabíjet ty monstra po jednom. Ukažte, počkejte, pojď dovnitř. A nemůžu, tak já zkusím zabít takhle přes ty dveře, jo. Tak teď se mi podaří je zabít, jo. Oni mi teďka nemůžou jenom tak hitovat všichni. No ale teď se mi podaří rozhodně zabít, jo. Teďka nebudou mít žádnou šanci na to mě porazit, protože jsem prostě lepší, jsem přeci jenom pejsek dalo, jo. Tady máš ty monstrum, jo. Tady máte tak, radši se nám teďka zlaté jablko, ať se mi vyhýlují HPčka. Tak jedno by bylo dole, druhé. Tak a teď se mi je konečně podařilo zabít. Musel jsem mi na to trošku víc mazaně, než jenom, že jsem tady mezi ně tak hloupě naběhl. A myslel jsem si, že já sejmu všechny. No ale tak povedlo se to, takže v klidu. Tak já tady dám tuto torčku, tu snad teda potřeba nebudu. A koukám, že tady je nějaké bludiště. Takže ho zkusíme projít, co nejrychleji je to možné. Ať se odsaď dostaneme. Tak, tady vyskáču teďka nahoru. Hop. Tak a kde to jsme teďka? Tady je nějaký parkour, tak já ho zkusím přeskákat a pokusím se aj o to, abych tady nespadl do lávy, do které jsem samozřejmě spadl, takže jo, budu muset chvíli počkat, než zase dohořím, tyjo, budu mít zase spálený celý kožuch, tyjo, no a tak co se dá dělat, no. Hele, hlavní je, že jsem se dostal přes ty monstra, tyjo, no a tady už je asi teda nějaký východ, no ale koukám, že tady je nějaká džuzna, tyjo, takže sakra, musím to skočit. Hop, ne, au, sakra, lidi, já jsem to neskočil, sakra, a asi se mi něco stalo s nohou, ach jo, lidi, tyjo, to je nějaký blbý, tyjo, mě se nějak úplně motá teďka hlava, ach jo. OK lidi, takže já už jsem se tady vzbudil úplně v nějaké jiné místnosti a jak můžete vidět, tak mám celkem hlad a mám, každopádně koukám, že tady teda nějaká místnost, je tady nějaké sklo, které, nevím proč, ale nejde rozbít ani tady s tímto krumpáčem. Je to nějaké pevné sklo a je tady ještě nějaký čudlík, který tady může zasnout světlo. No a fakt to není dobré, ale každopádně jsou tady tyto dveře. Takže si myslím, že bych tady mohl skočit tyho dolů a koukám, že tam je
Co to je? Tam je modrý oheň, sakra, kde to jsme? My jsme v nějaké laborce další. Au. Ježišmarja, ne, to jsou zase ti to, to jsou zase ti to, pomoc, a já jsem ještě pod vlivem toho modrého ohně, ach jo, a oni taky, tyjo, to je úplně divný teďka zápasy, tyjo, já se nemůžu skoro pohnout, au, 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 já nevím, kde jsem, rychle, najíst, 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 jablko, jablko, zlaté, tady máš, tady máš, tady máš, a, pomoc, já už nechci znova umřít, já už neumřu znova, ještě si radši dám znova to jablko, tak, bum, tady máš jeden, druhý, dobrý lidi, huh, tak tohle to bylo celkem dost těsné, tyjo. No ale říkám, musím si dávat bacha na ten modrý oheň, protože jakmile do něho vejdu, tak nic nedělám, vidíte? A vidíte, jak to se mnou hýbe. Takže se musím distancovat od toho modrého ohně a nechci v něm znova sletět. Sakra, lidi. Sakra, ne, já nechci spadnout do toho modrého ohně znova. Ukažte, už to au au au. Už to vypršelo. Jo, už to vypršelo. Takže si musím dát tady k bacha. A tady je nějaká čestka. Takže já se kouknu, co v ní je. A v ní je potion, jo. V ní je potion na regeneraci, takže ten si asi takhle rozhodně dám, tyjo. No, nevím, jestli mi to zase na úplně regenerovalo, ale tak nevadí, budu si muset vystačit, lepší než nic. No, ale teďka se musím dostat ven, takže uhásím tyto ohně. No a jo, lidi, my jsme tady před tou vybuchlou laburkou v Děhilově, no, podívejte se, jak to tady vybuchlo, tady se stala nějaká raketa nebo tak. No, ale myslím si, že teďka už jsme volní, tyjo, počkat, ne, tam je ta doktorka Anča, sakra, tak pojď, no, tak pojď, teď seš frajerka, co, to byla frajerka, když jsem, si myslíš, že si toto nechám líbit, je jedna doktorko, že si takhle zblázníš, já ti teďka dám, teďka uvidíš, teďka dostaneš, tyjo, tak, tady máš, tyjo, normálně jsem tě zabil úplně třeba nejrychleji, co to šlo, takže lidi, myslím si, že teda dobrý, že se nám podařilo uprchnout tady z těchto laborek, tyjo. A jo, musím říct, že to bylo dost nebezpečné, ještě s tím modrým ohněm. No, ale každopádně lidi, teďka se nám teda konečně podařilo uprchnout. No a jsme teda živí a zdraví. No a to znamená teda jenom jediné lidi. A toto, že pokud se naše video líbilo, tak tady určitě můžete zanechat like, odběr a zvoneček na toto video. Moc mi to podpoří. Blížíme se k 80 tisícům odběratelům, takže pojďme do toho. Za chvilku tam bude i ta stovička, já vám věřím, tyjo. No a taky bych chtěl na závěr videa poděkovat všem členům, kteří se zakoupili moje členství. Doufám, že se spokojení s videem za členství. No a vy, pokud ho ještě nemáte, tak si ho rozhodně taky nezapomeňte zakoupit, protože se to rozhodně co vyplatí. No nic, já to nebudu natahovat. Dneska tady byl Dalo a šílená doktorka Anča. Mějte se krásně a zatím čau čau.